Já vás vítám v tutoriálu s názvem Jednoduché trailerové titulky. Ukážu vám tedy dva naprosto nejzákladnější styly titulků, který můžete nejenom ve filmových trailerech vidět. První je, já ho nazývám akční, kdy nám text přilítne takhle z prutka směrem od diváka, potom se nám takhle mírně oddaluje. A druhý titulek je takový základní, pomalejší, kdy se nám text takhle pomaličku objevuje, přibližuje a potom nám takhle zase klasickou stmívačkou zmizí. Takže dva naprosto základní uh, Taylorový texty. Hnedka ještě vysvětlím, proč tenhle ten tutoriál, protože se objevily i nějaký komentáře, třeba pod tou ukázkou, že to vypadá hodně snadně a že něco podobného už jsem dělal. Je to pravda, uh, byl to konkrétní tutoriál s názvem Act of Valor, trailer titles, bylo to vlastně to samý text plus světlo s tím, že to světlo tam akorát jelo, tohle je něco jiného. Jsou tady takový tři hlavní důvody, proč jsem tenhle tutorial udělal. První je ten, že jsem stejný podobný styl titulků viděl, nebo narazil jsem na tou náhodou v traileru na Star Trek z roku 2009. Můžete si všimnout, když to pustím, tak ten jeden důvod je právě ten, že vám ukážu základní styl, titul, styl titulků, který používají i pro takový trailery na takový obrovský filmy a že vlastně v jednoduchosti je krása, to znamená nějaký jednoduchý bílej text plus světlo. Druhý důvod je ten, že jsem ještě za dobu existence tady tohohle kanálu na YouTube neukázal tak základní a banální věc jako je styl právě uh, takovýchto textů, kdy uh, já když tady vymažu tady to světlo, když si právě ukážeme to, jak dělat ty texty tak, aby uh, se nám postupně jako kdyby, uh, směrem od středu ke krajům stmavily. Takže dělá se to pomocí světla, nebo dělá se to různýma způsoby, minimálně se to dá provést na uh, čtyři způsoby, čtyři metody, takže já vám ukážu tu základní se světlem. A třetí důvod, proč tenhle tutoriál je, že půjdeme používat kameru, což není úplně nic tak neobvyklýho, ale při jednom pohybu u těch textů se vyskytuje dost často, hlavně mně se tady vyskytuje často ta chyba, že se mezi dvouma klíčovými snímkama stane takzvaný boomerang efekt a ta kamera se nám nežád, nežádoucím směrem jako kdyby vrací zpátky, i když to tak animačně pomocí klíčových snímků vůbec nemáme. Takže vám ukážu, jak to chybu vyřešit. Takže tři hlavní důvody, proč tenhle ten tutoriál já už nebudu zdržovat a vrhneme se rovnou na to. K tvorbě podobného textu, jako tady mám já, a teď se hlavně soustředím na to světlo, který tady vidíte, potřebujete uh, jeden plugin, který se jmenuje Optical Flares. Upozorňuji, že to je efekt plugin, který normálně v After Effects není, a musíte si ho nějakým způsobem obstarat. Je to plugin placený, to znamená, musíte si ho koupit. Uh, mám na něj několik tutoriálů, používám ho velice často, takže pokud si najdete tutoriály na ten plugin, kde tu detálně jeho práci, nebo kde si ho obstarat a tak dále, tak se na ně podívejte. Jinak byste museli použít uh, takovou náhražku, kterou tady After Effects nabízí, to je Effect Lens Flare, ale to vidíte, že to prostě není asi zrovna to nejlepší a je tady opravdu jenom pár úprav a nevypadalo by to zrovna nejlíp. Ale pro ty, kteří by uh, měli nějaký problém si tenhle ten plugin sehnat, tak uh, by jim to muselo eventuálně stačit. Takže to jenom na úvod, abyste viděli, co k tomu všechno potřebujete a můžeme začít. Já si vytvořím nový projekt, ať je úplně od začátku jako vy. Takže dám don't save a vytvoříme si novou kompozici. Mně bude stačit eh, HD obyčejný, pokud plánujete s tím, že to budete dělat někdy do bůvodce do nějakých eh, velkých rozlišení, tak si to udělíte radši rovnou dopředu ve Full HD, ale není problém to kdykoliv změní. Takže mě zatím postačí pro tenhle návod HD kompozice a vytvoříme si nový text. Já používám font tady, který vidíte, používám jeho stluštělou verzi. Takže já si jim napíšu text cz-tutorials tak uh, uděláme si ten text trošičku větší o něco ale není pro, ta velikost teďka nehraje ani tak roli, protože my pak budeme používat kameru, můžeme se kdykoliv k tomu textu přiblížit uh, ten text si zarovnáme takže když si ho označíme a pomocí šipek a držení shiftu s ním takhle můžeme pohybovat kam chceme Vycentrujeme ho prostě tak, aby jsme měli ve středu té kompozice tak teďka si právě vysvětlíme ten styl toho textu, kdy je postupně od středu ke krajům takový tmavší. Dělá se to různými způsobama, můžete používat masku textu, textu, můžete použít masku přes černý solid, můžete to udělat prostě víc způsobama. Ti, kteří používají After Effects, častějc, nebo jsou nějakým způsobem už tady v tom programu zběhlí, tak ví, jak by to určitě docílili. Uh, každopádně vám ukážu metodu přes světlo, přes After Effects, takže když si vytvoříme nový světlo, takže New a Light, přes pravý, tlačí, přes pravý tlačítko myši. A bud, vezmeme si bodový světlo, dáme OK. Nic se neděje, protože světlo, nebo třeba i kamera, funguje. Pouze v případě, že máte v kompozici ty vrstvy zaplý, nebo alespoň jednu vrstvu v kompozici máte ve 3D. My žádnou nemáme, musíme ji do 3D dát, takže k tomu se používá tady tahle ta ikonka, ty krychličky u té vrstvy. Teďka už to světlo tady je aktivovaný, teď ale úplně nevidíme ten jeho efekt. Případně můžete použít kliknutí pravým tlačítkem na vrstvu a zvolit 3D layer a nebo uh, pokud tady nemáte tady tyhle ty ikonky, tak stačí zmáčenou klávesu F4 případně tady kliknutím přes pravý tlačítko Columns a Switches. Tak, uh, teďka máme tu vrstvu, ve 3D a to světlo už na něm funguje. Světlo funguje pouze nebo uh, dopadá na ty vrstvy, které jsou právě ve 3D, takže pokud tady budou nějaký další texty, které ve 3D nebudou, tak to světlo na ně platit nebude. Pokud tady budete mít za tím textem nějakou vrstvu, kterou na kterou byste nechtěli, aby to světlo platilo, tak byste museli najet tady do Material Options, vždy když to bude ale pouze ve 3D, do Material Options a tady ty světla vypnete, takže tady k Accept Lights vypnete světla a je po světlech. Takže to světlo na tu vrstvu nebude mít potom vliv. My to ale chceme, aby to světlo mělo vliv, takže si teďka označíme to světlo. A posuneme ho přesně do středu toho textu. Takže takhle. A teďka, když rozklikneme u toho světla přes klávesu P Position a přiblížíme to světlo blíž tomu textu, tak se teďka mohlo vidět, co se stane. A vytvořili jsme právě ten žádoucí efekt, kdy my tím světlem jako kdyby napálíme ten text z velké blízkosti a čili to světlo se pomalu jako kdyby rozlízá k okrajům toho textu. Takže... Na středu, přesně podle vlastně té pozice, jak to přibližují k tomu textu, tak vidíte, jak ta intenzita vlastně postupně k těm okrajům stoupá nebo naopak kolísá. Takže nastavte si to, jak chcete, já to nechám zhruba takhle. A to je pro ten efekt všechno. Teďka si tady vytvoříme to světlo, takže New Solid jednu jaké barvy a použijeme efekt Video Optical Flares, o kterém jsem mluvil. U této vrstvy použijeme mod pronutí Add. Pokud tady zase to nebudete mít, tak zase přes klávesu F4 si přepínáte mezi modama a mezi tady k switches. Případně zase to je všechno aktivovat tady k moc. Tak, já použiju možnost Add. Tak teďka, když klikneme na název toho efektu, tak tady v kompozici můžeme za ten bod zít a tím světlem přesouvat to světélko kam chceme. Já ho umístím zhruba někam sem, můžu klidnit třeba i na to účko zatím, ale to světlo je tady tohle je defaultní, nic moc, takže vy si můžete samozřejmě to světlo upravit. Je to velice šikovný plugin, velice často používaný jak v samotných filmech, tak i právě v těch trailerech, takže... Uh, buď použijte tady předlohy, pokud máte už hotový, takže můžete si je vybrat. Samozřejmě každou tu předlohu si můžete nějakým způsobem customizovat, to znamená upravit některé věci z toho vymazat, nebo každou tu věc můžete nějakým způsobem tady ponastavit. Já použiju ale možnost Clear All a vytvoříme si nějaký světlo vlastní, jednoduchý, rychlý. Takže pojedeme tady do Lens Flare, Lens Object, teda pardon, Tady si dáme jenom glow, streak dole a tady ještě v custom záložce tady dole použijeme to taper streak. Tak úplně takovou jednoduchou, jednoduchý světlo, u glow tady akorát dáme gamu na 0,8, aby nám to tolik nesvítilo okolo, když to řeknu jednoduše. Bude to tady tyhle ty čáry, co jdou bokem z toho světla, jsou zbytečně dlouhý. Ona teďka to třeba není vidět, ale budou strašně dlouhý. Takže je zkrátíme a ubereme i tu Glow, takže zhruba něco takového dáme OK, což už vidíte, že vypadá daleko líp. Můžete si tady změnit okamžitou barvu, případně pokud necháte tady bílou, tak můžete změnit barvu pro každý ten element, který, te si, který jste si tam přidali. Já použiju tady to hromadné přebarvení toho světla na nějakou třeba takovouhle modrou. A uberu tady intenzitu toho světla třeba na 50. Takže tohle nám může stačit. Klidně ještě si můžeme vrátit zpátky a třeba tady vyrušit tohle. Může to vypadat jenom takhle, no, což možná je teďka ve výsledku i lepší. To světlo by rozhodně nemělo ten text nějakým způsobem přebíjet, mělo by to pouze doplňovat. Jak vidíte i v tom traileru, není to prostě přesvícený, je to opravdu takový doplněk tam. takže to světlo máme hotové. Co ještě uděláme je, že protože budeme používat k tomu příletu toho textu kameru, tak musíme ten text dát do 3D, jinak by nám to světlo necestovalo s tou kamerou, což nebo respektive nedrželo by nám na tom textu. A co ještě uděláme, je, že tady aktivujeme flicker, což je vlastně takový blikání, takový puls toho světla, to znamená, že když my si to přehráme, tak vidíte, že to světlo prostě stojí, nějakým způsobem nám nebliká. To se dělá právě přes tady ten flickr. Zadáme tady hodnotu třeba 50 a jenom mírně, aby to pulzovalo, tak 10 nebo já myslím si, že i 5 by stačilo. Takže teďka už vidíte, že jsme to světýlko mírně rozpulzovali. Já použiju třeba ještě hodnotu trošičku větší. Tak. Takže máme hotovo. Můžeme se to i pojmenovat jako světlo. Tak. A teďka zde vytvoříme novou kameru. Přes zase pravý tlačítko tady do toho místa. 35 mm. OK. A rozklikneme si u té kamery, u té vrstvy, přes klávesu P, pozici. A já tady zmizím všechny ty blbosti, teďka nepotřebuju. A roztáhneme si tu časovou osu, tak aby jsme viděli framey a najdeme zhruba do sedmého snímku. Když se dělá přílet nějaký rychlej, tak většinou to je kolem toho sedmého, maximálně osmého snímku, pak už to nevypadá zrovna dobře, nebo záleží samozřejmě na tom stylu, ale já používám sedm snímků. Tady v tom sedmém snímku první sekundy si aktivujeme stopky, vytvoříme tím klíčový snímek, najdeme úplně na nulu a Teďka když si vezmete klávesu, aktivujete klávesu C, aktivujete tím kameru, případně pokud máte jiný nástroj než tady, který já vidím, tady ty, tu kolečko a ty dvě šipky, tak C -čkem, neustálým poklepáním na to C si měníte nástroj kamery. Takže já teďka mám nástroj, kterým se přibližuju, od daluru. Já chci, abych přilítl ten text směrem od diváka do té středu toho, do tý střed, do toho středu kompozice, takže musím ten text přiblížit. Takže úplně při, přiblížím, můžu to klidně udělat manuálně tady přes position, akorát já teďka nic nevidím, protože jsem si vypnul tady ty parametry u toho. Tak můžete to tady udělat přes na ten parametr ručně. Takže se přiblížím úplně tak, abych vůbec ten text nebo cokoliv neviděl. A ten výsledný efekt vypadá teďka přesně takhle že nám ten text takhle přilítne. Teďka ale on nám tady stojí, což je takový dost statický, nevypadá to dobře. Takže my se přesuneme zhruba na nějakou pátou sekundu a ještě ten text mírně, ale opravdu mírně oddálíme, čímž uděláme ten efekt, že nám potom tom rychlým příletu se ještě mírně oddaluje ten text. Tak a teďka vidíte, co nám tady vzniklo, o čem jsem mluvil v tom třetím důvodu, o tom tutoriálu, že nám ten text tady se oddaluje, ale najednou před koncem tady toho klíčového snímku se nám začne přibližovat, což je blbost a nemělo by se to stávat. A je to právě ta chyba, která se stává. Vyřešíte to, tě, vyřešíte to tím, že kliknete si tady na tenhle prostřední klíčový snímek pravým tlačítkem, dáte keyframe interpolation. A tady k zvolíte u této možnosti Linear. Dáme OK a teďka, když si to přehráme, tak to má být přesně tak, jak to má být a pořád se ten text oddaluje až tady k tomu klíčovému snímku. Takže tohle je první typ tady k tohohle trailerového textu, ten akční. Můžete si tady označit oblast rendrování a celý to vyrendrovat. Teď se teda podíváme na ten druhý, jednodušší, uh, spíš takovej neakční ten titulek, takže vytvoříme si novou kompozici nebo můžeme vlastně použít i tento text, takže dnešně do projektu a označíme si tady tu naši kompozici a dáme edit duplicate, tak vytvoříme duplikát ID kompozice, přepíšeme si to na druhá třeba možnost. Tak, dvojklikem si tu kompozici otevřete. Teďka my si tady tu pozici resetujeme, protože my chceme úplně jinakší pohyb uh, toho textu. Takže dáme reset a vypneme ty stopky, aby jsme vyrušili všechny ty klíčové snímky, které jsme předtím vytvořili. Takže jsme úplně na začátku, s tou kamerou jako předtím a uděláme si akorát jenom takový mírný přiblížení. Takže trošičku se oddálíme, vždycky ty texty bude lepší, když budou o trošičku menší, ne aby byly prostě takhle přes celou obrazovku, to jak vidíte nevypadá zrovna nejlíp. Takže aby byly spíš menší, zase vytvoříme tady klíčový snímek, popojedeme zase třeba na tu pátou sekundu, a mírně ten text přiblížíme. Takže se nám tady stane přesně takováhle animace, kdy se nám ten text takhle postupně přibližuje. Zbývá udělat akorát už ty rozstmívačky, stmívačky, to znamená, my nemůžeme to aplikovat na textu, protože my tady máme v té kompozici víc věcí, to znamená, máme tady světlo, případně kdybyste tam toho měli víc těch vrstev, tak musíte všechno stmavit naraz. Když máte černý pozadí, nebo je vlastně to jedno, tak to přebijete černým solidem. Nebo uděláme tu smívačku do smívačku pomocí černého solidu. Takže přes pravý tlačítko New Solid, tentokrát záleží opravdu na barvě, takže černá barva, dáme OK. A když to máme, zkontrolujte si, kdyby náhodou musí to být úplně nad vším, samozřejmě nezáleží na kameře. Tak a teďka si rozklikneme Opacity parametry, čili průhlednost přes klávesu T, a zadáme na 0. sekundě klíčový snímek s hodnotou 100. Posuneme se na 1,5 až 2 sekundy, ale pokud to má být nějaký napínavější třeba, tak ta rozmívačka může být delší. Takže posuneme se na druhou sekundu a přepíšeme hodnotu na 0. Takže vytvoříme takovou dlouhou rozmívačku a opakem, bude zatmívačka, takže ten text tam většinou ani nebývá dlouho. Takže najdeme do třetí, zopakujeme tuhletu hodnotu, to se dělá pomocí tady ikonky. Pojedeme zase o dvě sekundy dopředu a přebížíme to zpátky na 100. Takže vytvoříme takovou zatmívačku. To je zatím k téhle tvorbě už de facto hotovo. Ještě jsem zapomněl když uh, děláme tady ten přílet, tak vidíte, že když to letí, tak je to všechno ostrý, což není přirozený. V reálném životě taky, když se pohybuje něco rychle před očima, tak to máte rozmazený. Stejně tak by to mělo fungovat i u grafiky, takže uh, my chceme, aby se nám to v tom průběhu toho letu, toho textu rozmázlo. To uděláme tak, že když si tady aktivujeme switches, uh, tak my Aktivujeme motion blur, což je právě rozmazání pohybu u textu a u světla, nebo respektive u všeho, co nám tady přilítává. A teďka nám nic nefunguje, protože my to musíme aktivovat i v rámci celé kompozice a to je tady k pomocí tohohle. Takže teďka vidíte, že se nám to rozmazává právě při tom letu a to je daleko samozřejmě lepší. Uh, jinak Motion Blur je velice složitý ne třeba výpočet na rendering, nebo i když máte třeba nějaký slabší stroje, tak uh, rozhodně vám to bude stěžovat práci, pokud ji budete mít za play, za tuhle možnost. Takže pokud to máte všechno nastavený, tak u vrstev to nemusíte vypínat, stačí to vypnout jenom tady u kompozice a před renderingem to všechno zase zapnout, aby se vám to zbytečně nespomalovalo tu práci. Uh, takže to je všechno, jinak, když byste chtěli tady těchto textů pardon, dělat víc za sebou, tak jako já jsem měl v té ukázce a chtěli se to udělat rychle, tak buď si to okamžitě vyrendrujete ten text, což je otázka maximálně do jedné minuty, ať už máte jakýkoliv počítač takovýho krátkého sekundového textu, uh, tak to vyrendrujete, jak máte vyrendrováno, přepíšete to na jiný text. Uh, musíte samozřejmě posunout i to světlo tady k Optical Flares, protože se vám to samozřejmě všechno přehodí. Musíte posunout pozičně i to světlo, které nám dělá právě ten efekt toho textu uh, a můžete to znovu renderovat. Pokud to chcete renderovat všechno naraz a využít opravdu ty takzvané renderovací fronty, tak byste se najeli do projektu a tu danou kompozici s tím textem byste zduplikovali, Edit Duplicate, nebo zkrátka CTRL D dvojklikem otevřeli, přepíšete, přepíšete text, takže napíšu třeba jiný text, tak jiný text a máte tady dvě odlišné kompozice a všechny třeba tyto můžete naráz hodit, takže já dám composition, a to render queue, pojedu do téhle, dám composition, a to render queue, pojedu do téhle, dám composition a tu renderku máme tady všechny tři seřazený a oni se mi postupně všechny vyrenderují. Takže můžete si klidně těch textů tady udělat pět naraz a všechno to naraz i vrenderovat, aby se to furt nemuseli dělat dokola a furt se vracet k něčemu. Takže to je jenom takový typ na závěr a jinak projekt bude ke stažení, takže pokud chcete mít ten samý projekt, co jsem tady měl já, můžete si ho stáhnout, bude v odkaz v popisku videa tady na YouTube a můžete si otevřít, pokud máte akorát verze CS5 a výš. Můžete si přepsat te texty, mírně to teda poupravit, tak jsem ukázal, vyrendrovat a máte nějakých pár minut ušetřených. Takže to je pro tenhle tutoriál všechno a někdy zase u dalšího. Čau.